teda Mulvey Ion. A už jsem dneska. A když tak mi do komentářů napište, jestli by se měl natáčet tady tu hru, nebo jestli by se měl natáčet. Už jsem v lize Liga Času a Vesmíru. A takže prostě mi napište do komentáří, jestli fakt mám natáčet Ion. A takže za rest.